Jo, já jsem k tvojí tyto došel ze hry World of Tanks, tentokrát s tankem VZ-132. Abych tak jak si navázal na to předchozí video, tak jako další věcí, co si s tímto tankem budete muset zvyknout, že prostě většinou prvních tak aspoň 3 minuty, první 3 minuty jste většinou pro tým celku k ničemu. Takže dáte 2-3 rány, tak jste šťastní, prostě to se většinou, ta počáteční fáze není nic pro vás hry. Ono občas bývá trochu problém vydržet naživu do té další fáze hry, protože za prvé někdy to tým nezvládne, někdy neudržíte se vy a vyjedete někam, kam byste neměli a někdy vám to prostě nepřeje. Ono totiž v té první fázi a to není prostě útok není pro vás přijatelný, protože vy nemáte nic, co byste mohli nabídnout proti tím nepřátelům. Vy nemáte dostatečné alfa poškození, dostatečnou průbojnost, dostatečné poškození za minutu, pancíř, životy, nic. Prostě tady vyjede nějaká S-tovka z jedné strany, z druhé strany E5, co proti ním uděláte, je to nic prostě. Takže musíte těch první 3 minuty být tak nějak více či méně schovaní, hrát pasivně a počkat do té další poloviny hry, do té další části, když je třeba tak, řekněme tak 8 tanků zbývá to už se ta mapa trošku víc otevře a to je přesně prostor pro vás. Můžete začít více manévrovat, více napadat do boku, a různě využívat prostě té příležitosti, které se vám naskytnou. Ovšem, prostě někdy to vyjde tak, že prostě se to tak vyvine ta hra, je to dané třeba i mapou, nebo prostě tou hrou týmu vašeho a nepřátelského, že prostě příležitosti za celou hru nedostanete. I to se stane, ale to musíte bohužel prostě zkousnout s těmito lehkými tanky. A jak už se pak dostanete do té druhé části hry, tak už to potom ví a poměrně solidní a už je to jenom na vašich schopnostech, kolik si dokážete nastřívat. Ovšem otázka je, jestli jako taková 13-10 na to není lepší. Protože vy přece jenom nemáte aspoň s tím oddělem takové alfa poškození, no alfa poškození jako na jaký tank solidní, ale jako celkově není až tak dobré. Ale hlavně poškození za minutu není moc dobré. To je takové spíš průměrné až podprůměrné. A to, když napadá ty tanky do boku a chcete je ustřívat, tak působí pro ně problémy. A otázka je, jestli takový zásobník 1390, který má prostě potenciální poškození nějakých skoro 1500 nebo 1400, tak jestli prostě není na ty chvíli lepší. Jo? Přijedete, stejně musíte útočit na jednotlivé tanky, nasypete do nich třeba tu tisícovku a pak si zajedete a v pohodě na těch 38 sekund se někam schováte. To byste více či méně taky museli udělat, když jakoby vyjedete s tím VZ-kem, zabijete jeden tank a pak se schováte, abyste se třeba si nepřátelé a vybírali si další cíl. Ovšem to zabíjení toho tanku, vzhledem k tomu, že vy nemáte to poškození za minutu a zásobník na rozdíl té 1390, asi o něco těžší. Ale zase vy byste tady měli mít u tohoto tanku teoreticky jakoby lepší dělo, co se týče průbojnosti, alfa poškození to je o 10, tak to je minimální rozdíl, ale mělo by to jít lepší. Čas zaměřování by měl být lepší, přesnost taky, ovšem jako ta přesnost na papíře vypadá hodně pěkně, v reálu to občas je takové, řekněme, že vás to občas nepříjemně překvapí, ale tak to už v téhle hře celkem funguje. A čas zaměřování na papíře je taky slušný, ovšem na něm až tolik nezáleží, protože je to hodně ovlivněné přesností z pohybu tyto věci a u tohoto tanku je, řekněme, podprůměrná. Takže já jsem tam viděl, že tam prostě jdou jet, tam to nebylo pěkné, 283, objekt 140 hlavně, tak to prostě nulová podpora téměř od spojenců ve městě, takže jsem musel jet jinam. Ovšem ale ne, objekt 140 vyjel a přijel si pro mě a trefil mě a zabil mi střelce, což není nic pěkného. Objekt 140 opravdu je takový tank, který nechcete potkat ve VZ-132 v lehkém tanku. A jak já se musím se bránit, viděl jste, že jsem nabil Goldy. Protože on objekt 140 má efektivní pancíř okolo 200. A to je pro mě slušné a to je víc než já mám průbojnost. Tak jsem raději nabil Goldy. A teď bohužel tato rána neprobila a ani on se netrefil. A předtím se mi podařilo tak šikovně nauhovat, že jsem jeho ránu jakoby pohotil. A teď mě to hodně překvapilo, že mě nebyl schopen trefit do předního kolečka. Vzhledem k statistikám, asi měl nějaký lak nebo něco, možná jsem mu zaskočil mojí drzostí, protože jsem opravdu čekal, že mě trefí, počítal jsem s tím, že mi dá ránu, ale viděl jsem, že prostě se mi zdálo, že potřebuju ho vyřídit a taky jsem mu to tak udělal. Ono vůbec, ještě jen to koukám, 48%, no, ono vůbec, jako, to je věc, na kterou se jaký musíte se chtít takhle zvyknout, že oni si pro vás prostě ty tanky kolikrát dojedou, nebo když mají možnost pálit do vás a někoho jiného, tak budou vždycky pálit po vás, prostě. To je úplně jedno, který tanky nebezpečnější.
tak vždycky pálí raději po vás než po tom druhém tanku. Až na dvě výjimky. A to je, když ve vás sedí artilerie nebo range 40T. To je zaručené. Až na tyto dvě výjimky vždycky pálí po vás. To je jedno, že třeba vedle vás je super jarda, že jo, a že ten je mnohem, mnohem nebezpečnější. Ale tak to prostě je. A je jedno, co je proti vám za hráči, to prostě dělají úplně všichni. Takže to je věc, na kterou si rozhodně musíte dát pozor. A rozhodně výjíždět někam s tím, že oni, jo, oni pojedou po spojenci, je ten mnohem nebezpečnější, není dobrý nápad. Musíte vždycky, když už někam vyjíždíte a to, tak počkat, než třeba vystřelí ten nepřítel a to. Já jsem tady tak jako nerozhodně stál prostřed pole, protože jsem nevěděl, jestli oni pojedou nebo ne. Čekal jsem, že se stane něco takového, nebo že přijde ten bič nebo něco, ale to je taky solidní výsledek. Jako palec nahoru tím 183, že se pokoušel o takto agresivní hru ještě na druhém křídle, to je rozhodně neobvyklé. Teď se to nedopadlo po jejich představ, protože přece jenom 183 na to nejsou úplně jako řekněme postavené, ale jako za snahu rozhodně. Palec nahoru bych se měl dát. Tady už bohužel jsem se dostal do menší vzdálenosti než 50 metrů, jak jsem si říkal, jsem skončil, pokud mě zachrání spojenci. On mi tady dal teda jednu ránu bez poškození, pak se nouhoval, já jsem ho neprorazil, on mi dal druhou ránu, už možná i trošku šťastně, ale naštěstí spojenec byl schopen ho popravit a tak mě zachránili. Ono vůbec ty rány bez poškození, co vám dají do vás, nejsou až tak neobvyklé, jak by se mohl zdát, protože on jak ten tank, jako on je, není tak malý, on je docela skoro stejně velký jako Big 140, až na to, že je hubenější po stranách. Ale jinak jako hodně často se snaží, že vás tady prostě trefí do pásu a spadne to do země, tak ho nějak. To se stává poměrně často, až by vás to překvapilo. Ale rozhodně to není nic, na co byste mohli spolehat. Ale na toho taky se to stává často, že vy někoho trefíte a nedá mu to úplně přesně, mu to projít tak stejně mezi pásy a nedá mu to poškození. To se stává taky úplně stejně často, takže je to asi řekněme vyvážené. Mě tady E5 špatně zamířila, tak mě netrefila, což bylo taky pro mě šťastné, že už jsem myslím, že měl být už tak 2 minuty mrtvý, ale zatím ještě furt živý. A tak uvidíme, si ještě se dotáhnu trošku dál. V této hře myslím, že co si pamatuju, nastřím tolik poškození, já se tu hru ovním jiným způsobem. A to právě třeba tím, že já budu a prostě oni se budou zaměřovat na mě, odlákám pozornost nepřátel a pak moji spojenci můžou popravit ty nepřátelé. To se stane přesně tady. Já tady teda vidíte, že on zase pál po mně a dal mi přesně kritik za nic, protože je prostě karma, tam má super radu E4, budu pál po scoutovi a pak scouti ho a pak ty, po kterých nepál, ho popraví, že jo. A to je prostě karma, no. Tady pěkná na M103, ovšem někde tam ještě 1390, to je to docela nebezpečné, 183 taky tam někde je. Ona ta 183 M103 není hloupá, kryje se tam, ví, že teď není zrovna dobré pozici. Já tady teda mám ten strom, přes který mi neobjeví, ovšem jíží tady 183. A ještě furt tam někde ta 1390, když jsem se bál, aby tam ta 103 nezacovala, netrefila mi, tak jsem raději myslel, že by bylo lepší věc dopředu. Ovšem 1390 měla podobný nápad, který mě prostě tady vyhmátla a popravila. Konečně ukončila tady můj ságu. Ovšem spojenci mezi tím toho využili. Popravili tady ty dva nepřátelé a už jenom zbývá poslední 1390 a 268 a s oběma už si naštěstí byli schopni poradit a dotáhli tuto hru k vítěznému konci. Ono i tady to může být vaše práce ve scoutu, že třeba tohoto jak nenasvítíte, to jak to nerozdáte, ale zase umožníte spojencům vyhrát tu hru a trošku vykompenzujete to, že váš tank jako svými schopnosti na rozdávání poškození a jak bych to řekl, asistování poškození, že ty schopnosti nejsou až tak velké, tak to můžete vykompenzovat třeba tímto způsobem, což třeba s takovým objektem 140 by bylo hloupé, riskantní a to se prostě nejplatí. S jakým tanky to dělat můžete a trošku to vykompenzujete. Ono na to, že třeba tím poškozením a nasvícením, že neovlivníte pořádně tolik hru, až na výjimky si musíte ho zvyknout. Já třeba s tímto tankem nerozdám takové nějaké zázračné poškození, úplně okolo 1500, což prostě není zrovna moc dobré, kdybych to porovnal s nějakými normálními tanky a ono vůbec, i jako celkové to poškození, třeba to jsem rozdal nejší poškození, já nepamatuju, že bych rozdal přes 4000. Opravdu nepamatuju. S Chaffeem, to je Tier 5 Scout, to jsem rozdal přes 4000, s tímto tankem prostě ne. Ono není to lehké.
Není to lehké, ale může vás to hodně odměňovat a určitě se najdou lidi, kterým se tento styl hry bude líbit a můžou si pak ještě spravit chuť třeba v těch týmových bitvách a dotách a pak taky s VZ 120, které už se pomalu blíží, už mi zbývá necelých 50 tisíc zkušeností, což za poslední asi 4 dny, co jsem to hrál, jsem udělal 50 tisíc, což je teda pro mě na mě hodně velký skok, a jak jsem nehrál skoro nic jiného. No. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.